číslo 4 Chasinta, 5. místo číslo 11 Told Glory. Dále koně proběhly cílem v pořadí 2, 6, 10, 7, 1, 8. V tomto okamžiku byl pátý hlavní dostih dnešního programu sedmý ročník memoriálu Jaroslava Maška. Rovina první kategorie na 1400 metrů odstartován. Po startu se okamžitě dere dopředu Dorotka, která přebírá vedení na druhé pozici, zahajuje dostih Falco Hill. Třetí je tam Agromerace, čtvrtá z nějšku zbíhá Kolumbia. Koně v ostrém tempu míří na konec protilehlé roviny a blíží se k Lahovickému oblouku na špici dostihu Dorotka na druhé pozici Falco Hill, třetí Agromerace, čtvrtá Kolumbia. Na páté pozici průběžného pořadí je tam pak Aprilius, spolu s ním ve středu pole také Arizona Princezna, v zadní části Merbela, za ní Sharpur a Metre for Love. Z vnějšku středu pole je tam ještě Arizon. Koně se dostali za polovinu Lahovického oblouku a budou točit do cílové. V čele dostihu stále Dorotka před Falco Hillem, na třetí pozici je potom z vnějšku Glass of Champagne, také zhruba ve třetí, čtvrté pozici spolu s Agromerací, která je na bariéře, nicméně 500 před cílem je to stále Dorotka na první pozici, na druhém místě Falco Hill, třetí Agromerace, čtvrtý Glass of Champagne, na páté pozici Kolumbia, z vnějšku úplně vpravo se sníží rozběhnou favoritka Merbela, stále je to však Dorotka 250 metrů před cílem, na první pozici, na druhé místo se teď tlačí Kolumbia a Merbela už nastupuje s finišem na vnější straně dráhy, posledních 100 metrů do cíle, Dorotka má ale velký náskok, Kolumbia a Merbela za ní, stejně jako Aprilius, Dorotka ale vyhraje start cíl, Dorotka je první, druhá, Kolumbia třetí, Merbela čtvrtý, Aprilius a pátá zřejmě Agromerace.